To je blbě povídá. Jak pak je to správně? Hospodě je vždycky prýmá. Tohle náš soutěžící pan Václav. Dobrý den, pane Václave. Dobrý den, dobrý den. Odkud jste k nám přijel, pane Václave? To je ale dálka a vaše Koníčky nebo záliby. jsem vám říkal minule přece. Vy máte pamatováka, já připomenu, že pan Václav rád houpaří, rád sbírá známky, rád cestuje. Zapomněl jsem na něco? No, rád sbírám známky. A vydáš? Houby. Ano. Co rád cestuju teda. A vy? Takže jste nám to od minulého týdne ještě rozšířil? Tak teda rozšířil, protože už týden soustavně chlastám. Já už vidím první témata dnešního kola Riskuj, tak prosím, vybírejte a nebojte se zariskovat. Jmenujeme se přece Riskuj a ne třeba Pačkora. Skvělý Ford, to mě teď napadlo. Pačkora, jinou skvělý moderátor, tak skvělý Ford. Vybírejte. Tak, naše historie za 50 000. Slavný český reformátor mistr Jan Hus byl upálen v Kosnici a jeho popel byl vržen do Bodanského jezera. Nás zajímá, jak se tenhle reformátor jmenoval. Já jenom napovím, že to byl mistr. Mistr světa. Ne, mistr Jan, Rosák. ale mistr Jan Hus. Sák. Já si myslím, je to obsaženo, můžeme uznat, pojďme dál. Slavné prohry českého národa za 65 000. Jak se jmenoval vůdce poraženého chodského povstání? Omikar. Vy jste ale kus debila. Ne, byl to Jan Sladký Kozina. Jo, Kozina. Kozina, tak si to zapamatujte, já vám to odpustím. Je tak z toho děkuju. Za málo z cizího krev neteče. Přísloví napoví za 70 000. Panenka rozmilá, červená malina, travička zelená, to je má na něco. Vybírejte. Kozina. Ne, tentokrát byla na místě peřina. To, že jsem říkal, abyste si zapamatoval Kozina, neznamená, že každá vaše odpověď bude Kozina. Pojďme dál. A no, tak jo. Říkala naše prababičky za 85 000. Na přelomu století naše prababičky užívali zastaralý výraz pro podprsenku. Jaký to byl výraz? Korzet. Prosím? Korzet. Tak tentokrát je na místě ta vaše Kozina. Pojďme dál. Ptáci ve skrývačkách za 90 000. Taký pták se skrývá ve slově kosa. Kos. Nej to celé? Kos. Obecný. Tady se mi to seklo, ale bohužel je to palác Maričijský. Pojďme dál. Český scouting v době totality za 100 000. Vyjmenujte alespoň 5 nejzákladnějších zásad skautů v totalitním Československu. Ano. Přeskoč, přelom, Ano, krása. podles, udej a zrať. Výborně, ještě tam patří třeba pomluv, zabij nebo ukradni. Ale stačilo nám 5, pojďme dál. Ženy na českých panovnických dvorech za 135 000. Na dvoře krále Ludvíka 14. přezdívaného též slunce. To byl kretén. Byla také Madame Pompadour. Madame Pompadour byla královou, doplňte. Ta matka, Jste blázen, ne? to byla nějaká tajemnice, To si upad někde. stážistka. Odpovězte správně, než vám vyprší čas. Madame Vždyť Pompadour. já si na to nemůžu vzpomenout, kurva! Ano, správně. Jako sice na poslední chvíli, ale správně. Já bych jenom doplnil, že Madame Pompadour byla také královou milenkou. Pojďme dál. Evropské státy za 166 000. A teď jste narazil na prémiovou, takže poprvé budete odpovídat zcela sám. Jasně, že sám. Tato otázka má 3 podotázky. Kolik obyvatel k dnešnímu dní má Německo? Máte toleranci 3 Němce? 79 milionů, Ano. 358 000, Ano. 942, Ne, 943. Jste v toleranci. Pojďme dál. Kolik obyvatel k dnešnímu dní má celá Evropa? Teď už bez tolerance. 890 milionů, Ano. 556 000, Ano. 321. Výborně správně, a teď je vyjmenujte. A tak jste zaváhal a v naší soutěži končíte. Vy jste také nevěděl. Já se na rozdíl od vás neseru na riskuji. Nasledanou.